Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Někdo tu pospíchá? Ne. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Je. Bing. Oběd. Nedaleko za rohem jen kousíček. Co má dnes k obědu králíček? Je to těstovinový dům. Oh. Teď ty, Flope. Hmm. Teď je to těstovinová loď. Je to těstovinová loď. Je dobrá. Už to mám. To je rozvlněné moře. Udělali jste obrázek z našeho oběda. Hodně nám zbylo, Amo. Děkuju, Bingu. Co bude k obědu, Amo? Budeme mít jednoduché těstoviny. Jo, ty mám nejradši. Co jsou to jednouchoučké těstoviny? Jednoduchoučké těstoviny. Oh. Jsou to těstoviny s hráškem a smrkví a jsou moc dobré. Lahůdka. Oh. Můžeme ti pomoct? Ano, jistě. Jo. Můžete být moji šéfkuchaři. Co je to šéfkuchař? Šéfkuchař je, když umíš skvěle vařit. Ano. Oh. Já umím skvěle vařit. No, šéfkuchaři, nejdřív mi ukažte ty špinavé a ulepené ruce. Ojeje. Před vařením budou potřebovat umít. Dobře. Dobře. Cak, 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 cak. Teď ty, Sulo. Tak co? Taky jste tak. Připraveni? Jsme čistí. Je čas na mrkev. Mrkvičku mám nejradši. Sulo, můžeš nám tu mrkev umít. Jupi! A šéfkuchaři, Bingu, ty ji můžeš odnést ke škrabce. Ano, dobře. Cáky, cáky. Tahle je křupavá, Flope. Děkuju. A tahle je nejoranžovější. Haha. A ještě jedna. Nádhera. A co dál? Teď jdeme na hrášek. Amo. Tohle není hrášek. Ještě je v luscích. Sulo, chceš ukázat Bingovi, jak se hrášek vyndává z lusku? Ano. Takhle, Bingu. Musíš ho zmáčknout a on udělá lup. A pak hop, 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 hop. Flope, koukni na ten hrášek. A tenhle chtěl utéct. Flope! Hop, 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 hop. Skvělá práce, šéfkuchaři. A co dál, Amo? No, je čas prostřít stůl. Tak pojď, Sulo. Jupi! Tohle je moje místo, šéfkuchaři. A můžu sem, šéfkuchařko Sulo? Ano, můžeš, šéfkuchaři Bingu. Tak pojď, Bingu, prostřeme stůl. Jdeme na to. Tohle patří sem. Tak. Amo, můžeme dojít pro květiny? Ano, můžete je natrhat na balkon. Jo, pojď, Bingu. O, utrhneme ty oranžové. Nádhera. Hele, máme lichořeřišnici. Ano. Tak jo. A oběd už je skoro hotový. Pojďte si umýt ruce, kuchaři. Znovu? Znovu? Ano. Pojď, Bingu, umyjeme si ruce. Cak, cak. Cak, cak, cak. Připravena? A na co jste připraveni? Na jednoduchoučké těstoviny. To vypadá dobře. A tady to je. Je, hele. Ale ne. Co se děje, Bingu? Nelíbí se mi to. A proč se ti to nelíbí? Je to celé pomíchané. Ale vždyť máš mrkev rád. I hrášek, i těstoviny. Jo,
to jo, ale nemám je rád takhle smíchané. Aha, chápu. Žádný strach, Bingu. Je to tvůj oběd a měl by sis na něm pochutnat tak, jak chceš. Tady máš, králíčku. Na co to je? Rozdělovací lžíce. Děkujeme, Amo. Mrkev, můžu si tu mrkev, hrášek a těstoviny rozdělit. Můžu si je taky rozdělit, Amo? Ano. Další rozdělovací lžíce už se nese. Tady máš. Tak jo, začněte mrkví. Připraveni? Ano. Mrkev. Je to skvělá rozdělovací lžíce, Amo. Mrkev. Moje mrkev už je rozdělena. A teď hrášek. Dobře. Hrášek? Můj lepší. Hrášek už je rozdělený. A teď těstoviny. Těstoviny. Ty těstoviny už jsou rozdělené. Mně se to rozdělené nelíbí. Můžeš si to zase zamíchat, Sulo. No jo. To je pravda. Je to dobrota. Dobrá práce, králíčku Bingu, a dobrá práce, Sulo. Pomohli jsme a mě s obědem. Umyli jsme mrkev a vyloupali jsme hrášek. Myslel jsem si, že budu mít jednoduchoučké těstoviny rád. Ale neměl jsem, protože jsem měl hrášek, mrkev i těstoviny smíchané dohromady. A tak mi Ama přinesla velkou rozdělovací lžíci. A byla to dobrota. Sule chutnají jednoduchoučké těstoviny jedním způsobem a mě zase trochu jiným. Ale to nevadí. Můžete jíst tak, jak je máte rádi. Oběd. To je Bingův svět.